Pan Odvárka je tady. Je to dobrý. Prosím vás, tak tohle dneska Panama Papers, známá aféra, kdy se objevilo, že světoví evropský politici mají prachy ulitý na Panamě, teda ulitý, ono to je prej legální, ale taky to nemusí být legální. U politiků je to problém, ty to mají hlásit, to nehlásil. Islandský premiér dneska odstoupil, protože podívejte, kolik Islandanů vylítne ještě ten den do ulic. A co Češi? Je pravda, naši tam zatím v tom nejedou, ty jsou daleko chytřejší, to uvidíme za chvíli. Tak, další. Tady to je z té čínské návštěvy. Andrej Babiš se ptá, jako to máte s dotacema, postavil bych pandí hnízdo. Pan Škromach, ten si dělá selfiečko všude, vždycky, kdekoliv, s kýmkoliv. Kdyby tohle byla smlouva o tom, že Česko se stává součástí Číny, on si udělá selfiečko. Tohle je dobrý, ne? Garáž je již vykradená, napsal na tu garáž. To, v tom jsme taky dobrý. Tohle je taky dobrý. Nevhazujte reklamy, neumím číst. Nezvoňte, není tu zvonek. Dál. Ženy roztlačovaly auto do kopce, došly jim síly a vůz je přejel. Taková smutná story. Další. A podívejte, kam až jsme klesli. Pivo s příchutí vaginy se vyrábí díky české modelce. Na mě je moc sladké, říká Alexandra. A to je asi všechno. Jo, já myslím, že to je všechno. Taky to stačilo teda. Tak to by bylo všechno. Thank you.